Lindo, potkáváme se tady na křtu knížky Vánoční pečení. Tak co je vaším oblíbeným druhem cukroví? Slepovaný linecký, pracny, vanilkový, rohlíčky teda a ořechy. Jak moc vy hrotíte ty vánoční přípravy a kolik druhů právě děláte? Jak to, co dělám? Jak to moc hrotíte, kolik druhů pečete? Aha, jenom teda ty 4 maximálně. A teď jsem 2-3 roky nepekla, protože strašně jezdím a mám, Viktorka má bejvalýho kluka a ten má babičku a ona dělá skvělý cukroví. Tak poslední 2-3 roky mi dávala nějaký cukroví. Tak jsem teď nepekla, ale jinak celý život normálně peču a vždycky jsem pekla s dětma. A je to takový jako hezký, no, když má člověk čas a udělá to. A jak to vlastně vy máte s takovým tím mlsáním? Už moc nemlsám, protože jsem stará a ženský, který jsou starý nebo stárnou, tak hůř hubnou a líp přibírají. Takže to, co jsem byla schopná předtím sežrat v noci, v posteli, čokoládu, že jo, a takovýhle věci, takovýhle cukroví, tak to teď nedělám, protože vím, že by to bylo příšerný a vypadala bych jak boiler. Takže se snažím jako moc nemlsat, ale miluju všechno. A když jsme byli u těch Vánoc, tak jak to vlastně budete mít letos? Budete právě i s dcerou? Vy jste provdala dceru v letě? No, my jsme takhle zatím pořád. Dcera, syn, vždycky ty jejich, jako když mají čas nebo můžou, tak přijdou s nima. Dceřin asi přijde, anebo odpoledne půjdou k jeho rodičům. Já vlastně nevím, ještě jsme se nedomlouvali, ale doteďka jsme vždycky slavili Vánoce u nás. A všichni chodí k nám, protože mám barák a je tam napečeno, navařeno, připraveno všechno. Máme všechny rádi a jsme v pohodě, tak kdo může, ten přijde. Jaké to pro vás bylo, ta svatba? Nedávno se nám v rozhovoru Richard dojímal, že neudržel slzy. Jo, já jsem taky chviličku neudržela slzy a já jsem se teda spíš smála, jo. Ale byla to něžná a krásná svatba, kterou asi chce skoro každý. Protože na svatbě se často někdo popere, že na vesnici, já jsem z vesnice, tak tam se poperou, ožerou, jako takovýhle veselo. My jsme měli prostě krásnou svatbu, byla sranda, nebyly tam žádný třecí plochy, měli jsme se tam všichni rádi i s bejvalejma a s budoucíma a tak dál a tak dál. Bylo to senzační a takhle si to představuju. Takže byla to krásná, něžná a připravená svatba. Nebyli tam žádní novináři. Teď ne, že bych neměla ráda novináře, ale neunikly takový ty fotky, že se někdo šťourá v nose nebo že se někdo motá. Ono to teda ani moc nebylo, jo. Ale byla to moc krásná svatba a já jsem za to ráda, že já svatby moc nemusím, protože se musím oblíkat, líčit a tak dál. A mně to stačí jako na práci. Ještě abych to dělala v civilu. A ještě se musím zeptat, co Matyáš, kam tak jako směřuje, má už nějakou slečnu? Jasně, má krásnou slečnu. A vždycky říkám, to není možný, že máš takovouhle kočičandu. Je to krásná, chytrá, úžasná slečna, mám ji moc ráda a jestli se s ní někdy rozejde, tak bude vzpomínat, že měl nejkrásnější slečnu v okolí. Takže nejpyšnější maminka. Jo, jsem nejpyšnější maminka, ale je to nejenom krásná, ale i chytrá, bezvadná slečna. Mám jí ráda, byla s náma teď na dovolený a moc jí zdravím.